Takže koukal jsem se na stav bytí tohohle světa s tím, že Evropa byla celkem v hajzlu a to mi bylo tak 13 a já jsem se koukal a říkal jsem si, hele, mně se nelíbí, jak vypadá prostě západ, jak upadá, jak se prostě nahrazuje s nebylýma imigrantama. A tak jsem začal hledat nějakou politickou identitu a pak jsem si řekl, aha, tak hele, tak já budu nacionalista, protože nacionalisti jsou lidi, kterým vadí, že se vláda snaží nahradit bělochy s nevělochama. A pak, když jsem byl nacionalista, tak jsem si řekl, no hele, tak nacionalisti jsou většinou křesťani, protože neběloši, ze kterými se nás vláda snaží nahradit, jsou muslimové. A běloši, kteří nechcou být nahrazeni, jsou většinou křesťani. Aha, tak já budu křesťan, že se to hodí, protože nacionalisti jsou křesťani. Vůbec jsem si neuvědomoval, že člověk je křesťan, protože věří v Boha. Já jsem si vůbec neuvědomoval koncept Boha nebo náboženství nebo stvoření a podobně. Takže jsem prostě byl křesťan na voko, protože to byla nějaká identita. Pak jsem se na internetu dostal k nějakým lidem, kterým mi řekli, hele kámo, ty jsi nacionalista, ale jsi křesťan, ale víš, že křesťanství není evropský náboženství. Víš, že Evropani měli vlastní náboženství a že křesťanství je z Izraele. Jakože to je židovské náboženství. A že určitě lidi v moci jsou taky jako z Izraele. A že vlastně ty uctíváš cizí náboženství. Tak jsem si řekl, aha, to je zajímavý. Tak jsem se začal zajímat o pohanství, jako předkřesťanský polyteismus. A to zase nebylo na